A kdo mi poví, kdo stvořil hrom a blesky? Ano, Barte? Vůdce, paní učitelko. Výborně, Barte. A kdo vynalezl Morsehovu abecedu? Tohle bych měl vědět. No, ten vůdce. A zase správně. To se plete! A vy taky! Celý ten zatracený systém je špatný! Co se to s tebou děje, Lízo? Bývala jsi taková dobrá žákyně. Nechceš potěšit učitele a dostávat dobré známky? Známky? Mám ho rád, on zas mě smé vůcovat robota. Tyhle fazole jsou dokonce lepší než ty, co jsme měli k snídani a k obědu. Tahle fazole vypadá jako vůdce. Dám ji k ostatním. Homere. Už jede vůdce! Jaká čest, volá nás k sobě sám velký. Marge, ty jsi vůdce, vůbec nevypadáš jako fazole. Umlčte ho, reverende! Au. Ďábel ho obdařil nadlidskou silou. Dej to sem, ty jedna chcíplotino! Au. Moc to nezabralo, dudáku. Ukažte, zkusíme to všichni tři. Tak, slomíte se jako zápalky, to vám slibuju. Haló, nesu pár sušenek pro hladové deprogramerínos. Krucifix, pokazil si atmosféru, ty troubu jeden!